Litoměřická knihovna Karla Hynka Máchy přivítala vzácnou návštěvu. Na besedu sem totiž přijel uznávaný český záhadolog, spisovatel a scénárista Arnošt Vašíček. Sympatický rodák z Ostravy má na svém kontě už desítky knih. Se svými příznivci ovšem v Litoměřicích mluvil zejména o těch nejnovějších. Jednak jsou to teda neuvěřitelné skutečnosti, což je kniha, kterou vydala edice České televize a která navazuje na kdysi velmi populární Planetu záhad. To byla jak televizní seriál, tak taky to byly tři knihy. Zaobírá se různými záhadami z celého světa od mimozemských civilizací přes historické otazníky, přes až kryptozoologické záhady, to znamená pátraní po neznámých zvířatech, neznámých stvořeních. A pak ještě jedna knížka, která mi teď dala hodně práce, ale mám z ní velkou radost, a to je Největší tajemství templářů. A to je kniha, ve které se snažím dokázat, že jeden z nejtajemnějších okultních objektů všech dob, Baphomet, což měla být jakási hlava, kterou templáři uctívali, tak ta, jak známo, se ztratila. Já jsem přesvědčen, že se nachází na našem území. Milovníci záhad nemusí cestovat nikam daleko. Tajemstvími je opředený například hrad Houska, který je od Litoměřic vzdálený jen několik desítek kilometrů. Já jsem na Housce jednak točil kdysi jeden z dílů seriálu Strážce duší, což byl hraný seriál s Lukášem Vaculíkem a Zuzkou Norisovou. A v té době právě začínala restaurace fresek. A já jsem věděl mnoho o historii toho hradu, o všech těch záhadách, které jsou s ním spojovány, ale teprve vlastně v loňském roce to vyvrcholilo, protože se tam točili dokument na podzim a teď, když jsou ty fresky už restaurovány, tak vlastně se ukazuje, že místo, aby odkryli ty záhady, tak je ještě více zauzlují a ještě více navrží. Tam je spousta hinduistických motivů, spousta motivů z perských legend. Jo. Těžko se dá vysvětlit, myslím teď konkrétně v kapli, která by měla být křesťanská, a přesto fresky, které se na stěnách nacházejí, tak napovídají, jednak podporují tu pekelnou legendu o jakési díře, že do podsvětí nebo do pekla, ale jednak vyvolávají nové otázky. Kromě Litoměřic navštívil Arnošt Vašíček v uplynulých dnech také knihovnu v Lovosicích a ve Štětí. Atmosférou svého cestování po Litoměřicku je nadšen.